Malý špekounek Peggy nevěděl, co ho čeká na novém YouTube. Jo, malý špekounek Peggy. Jo, malý špekounek Peggy se rozhodl natáčet na YouTube. Ani nevěděl, co ho doteď čeká. Teďka má 100 odběratelů na svém kontě. Oh shit, here we go again. Doteď na svém kontě má 100 odběratelů. A teď si jde pro 1000. Let's go. Sto odběratelů na svém kontě má. Je tak slavný, že ho skoro všichni ve škole znají. Všichni říkají, Peggy, pojď si dát fotku. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Hey! Mm-hmm.